Vítejte v 16. partu na náš Let's Play na Mrtvý ostrov, neboli Dead Island. V minulém díle jsme zjistili, že Moven, no, to není tak důležité. Důležité je, že jsme získali Vakizashi? Počkat, proč mi nejde tap? Ano, kruté Vakizashi, které si ještě opravíme, než půjdeme dál. A zjistili jsme, že Moven zná cestu teda k vězení, protože on lhal. Klamal, protože se tam bál jít, že to nepřežijem. Museli jsme jít do města Morzbay i na pláž, na naše dvě staré dobré místa, kde jsme získali pár věcí. Jin zabila svého otce, ano, ukápla mi se za přitom minulém díle. No a tentokrát už se snad dostaneme do poslední 16. kapitoly, takže tohle je možná předposlední nebo poslední part na Dead Island. Ano, vím, že vám Dead Island bude chybět, ale nebojte se, budou i DLCčka. Jinak, kdo neviděl předchozí 15. díl, tak najděte trošku dolů do videoodpovědi a bude vás tam čekat. Tak, a teďka už jdeme, teď musíme se dostat co nejrychleji do laboratoře. No, co nejrychleji, sice od té doby, co jsem natáčel minulý pár, už uběhlo pár hodin, takže nevím, jestli opravdu tam musíme být co nejrychleji. Asi v uvozovkách co nejrychleji. Škoda, že tady nejsou mysl na čas. Trošku adrenalinu do toho, že byste se trošku zapotili do toho a běželi o čas. Ten maraton. No, OK. Tak. Jinak pořád u videa s 9000 odběratelema jsou tam hádky. Já nechápu prostě, že ty lidi se baví se pořád hádat kvůli takovým blbostem, já už to fakt neřeším, já už to ignoruju, mě třeba z někdo poslal předevčím soukromou zprávou. Sakra, co se tady dělo, že tu jsou zombíci? Prý. No, mě už nebaví se dívat na tvoje videa a hned, jak si tohle dočteš, tak už nemám u tebe odběr. Ale prostě proč mi to píše, jo? Mi přestane dát odběr měsíčně nějak 100 lidí a prostě já nevím, proč má někdo potřebu mi to psát, pak já jdu na jeho profil a je to prostě někdo, sakra, proč jsme si dali lékárničku, někdo, kdo sleduje jenom Minecraftery a mám je v odběrech. Tak snad je jasné, sakra, co se to tady stalo, že nebudu některým kanálům líbit, když prostě koukají furt jenom na Minecraft, jo, a u mě jsou fakt všechny hry. No ale to je jedno. Prostě lidská demence nikdy nekončí. A já se pořád musím jenom stresovat. Ach jo, já jsem neviděl, že založení YouTube kanálu je tak stresující. Ty jo, ale zabijte nemrtvé a zachraňte Jeremu. Kdo to je Jerema? Ty jo, tady s tou Vakizashi to jde tak lehce, to je tak neférové, že to je až tak lehké. A co se a doktora Vesta nemám zachránit, že doktor West byl hlavní hrdina. Tak. Ještě ty zombáku. Tak, výborně. A ještě ty. Sakra, vy jste mi říkali, že když nemám energii, tak do nich můžu kopat, ale prostě mě to nejde. Nevím, jestli na to musím mít talent. Jako talent ve hře. Bod do webnosti, anebo ne, jestli se s tím musím narodit už prostě. OK. Nechápu, co se tady dělo. Pustíte Jeremu? Odkud? To bylo, kdybych jí měl pustit z toho počítače. Aha. A Jerema, už vím! Jsi ze 14. partu. Lol. But I ran away from my village to go to the city. To go to school, so I know a person can only lose so much blood. I locked myself in the cage to get away from him. And when he tried to open it, using that computer. He opened them all. And those things jumped on him. Sakra. Tore him apart. I screamed, but no one came. Vest je mrtvej. Sakra, tak teď už zase jsme bez vakcíny. Ano, možná to zvládl. Jak pořád tohle. Napravo, nalevo, není tam někde nějaký duch, jídlo. OK. Vezměte protilátku, takže už je asi hotová. Protilátka, typl jsem si dobře.
Pokud se vydáte do věznice, nebudete se moct si vrátit zpět. Ach jo. Takže my jdeme teď do vězení. A už se nebudeme moct vrátit zpět. Co to je opustit ostrov? Ano, já ho chci opustit. Chystáte se opustit ostrov. Poté, co se vydáte do věznice, se nebudete moci vrátit zpět. Ujistíte se tedy, že chcete pokračovat. Opravdu chcete opustit ostrov? Ano! Jdeme odsud! Opovaž se jí ztratit. A jedeme tam. Ano, vidíme miny na vodě. Do kterých by bylo mrzuté narazit. I'm responsible for a lot of them being here. So if you bring them to me, they'll kill me and then you. Nesmíme věřit vězňům, OK. Ty, já bych byl posraný, kdybych takhle měl ty miny dávat na stranu. A už jsme skoro tam. To je to tady. Akt čtvrtý, zřejmě poslední. Poslední kapitola, což je 16. Uzamčení. A je to tady. Blok 0, vchod. Tady se seznámíme s Ryderem, možná. No tak určitě. Tak určitě. You keep all quiet, okay? I know how to talk to these mokes. S těma šmejdama. OK. Tak jdeme. Ach, on zas tak zabavně chodí. They're okay, bro. They're helping me get past these dead fuckers. Kde? Aha, takže on tady zná lidi v tomhle vězení. OK, tak jdeme dovnitř. I hope that fucking psycho stays put, mate. Aha, už mi utekli, ale kam? Aha, tady máme jít. Oni jsou rychlejší než já. Tohle jsou vězni, tohle. Obchodovat. Velká lékárnička za 500, to se nám bude hodit. Deodorant, ostnatý drát. To možná budeme moct použít na nějaké vylepšení. No, uvidíme. Tady jsou samý vězni. Animace. Yo, man. You think they've been bitten? What the fuck? Oh, look at the fine ass on that one. Stay back. Oh, well, shit. She fine as hell. Probably infected. What now? How did you all get here? Are you infected? Don't you recognize me, bro? Maybe I do, maybe no. You recognize these? Nice, brother. But what I really need is a couple of those, right? We got weapons way better than guns. These people are immune, man. They get bit, they don't get infected. Maybe you could help each other out. How? We want to get to Block C. You heard what the lady said. We want to get to Block C. Dwight? He talked with us too, brother. But somehow, we couldn't help each other. Nothing to trade. You, on the other hand, maybe we can make a deal. OK. Takže uvidíme, co po nás ten Titus chce. Titus je fakt zábavné jméno. Tak, jde mluvit s Titusem. Been here longer than you've been alive. Mean son of a bitch. You get him out and bring him here. He'll know what to do. OK, takže musíme teď pomáhat. Dostávat, wow, kovové kanabo dostaneme. Zelená míle. Uvidíme, jestli budeme zachránit. Počkej, jak on se jmenoval? John Coffey. Johna Coffeyho. Najděte Titova přítele v bloku C a BB. Osvobojte Titovi přátelé a BB. Obtížnost vysoká, jo. A3-14, OK, tak jdeme na to.
opravíme si ještě Wakizashi. Tak a jdeme na to. Co tady je, nic zajímavého, ovoce. OK, jdeme. Tak. Je to blízko docela, takže se nemusíme bát asi, když obtížnost je vysoká, takže určitě to nebude jen tak. A už jsem slyšel zombíky, takže tady už se budou nacházet asi. A to budou asi hardkoroví zombíci. Protože už jsou v poslední kapitole, ano. Už to slyším. Už je to tady. Vězničský zombíci. Pro Wakizashi ale žádný problém. Tak pojďte. Sakra, co to bylo za šmejda? Ne, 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 tohle ne, prosím, já ho nenávidím. Jdu pryč. Aha, musíme jít nahoru po schodech. Ty vole, tady toho jsem taky nenáviděl, tohle blázna zamotaného. Ok, už jsme skoro tam, ne, ještě musíme jít asi o jedno patro výš. Hooligan, co to tady je za sraz? Co to tady je za sraz, čau? Ne, já s nima nechci bojovat prostě. Ano, tam musíme jít ještě o jedny schody nahoru. Tady s těma se vypořádáme. Pro Wakizashi žádný problém. To je fakt těžká obtížnost. Tak. Odseknutí. Bez rukou, už byl bezmocný, dobrý. Pobereme 108. Ty ještě umři, tak. Dobrý, a jdeme rychle o ještě jedno poschodí nahoru. Jen pojďte. Přenášeči. Na mě. Tak, pryč ode mě. Tyjo, tady to je tak dramatické, začíná drama. Je, měl pěkné konversky, ale. Tak. Useknutí koule, ty šmejde. Střední lékárnička. Ty vole. Rychle inventář. Dáme si sem velkou lékárničku a dáme si háčko, tak. Jsme trošku teď stabilizování životy. Tak. Ještě vy dva na háči. Co jste přišel asi ze sprchy teď? Asi zrovna... Aha, oni nejsou na hatí, to akorát vypadá to tričko, je takové pleťové. Okej. Okay. On si mě nevšímá, tak ještě si vezmeme střední lékárničku. Co se ke mě otáčí zády? Aha, ten byl zrovna bohatý 1200, nice. Okej, okay, ještě tady tyhle poslední. Tak pojďte. Co řeknete mému Wakizashi? A už nám došla. My jsme nepoužívali Wakizashi! Ježišmarja, jsem se díval, že jsme se s nima tak trápili. Ach můj bože, já jsem používal mačetu Bolo, která je dvakrát horší skoro, ach jo. Tak to lepší jsme si nechali, no. Musíme jít do kontrolní místnosti. Tam budeme hned, snad, jestli to nebude opatro dole, ano, je to opatro níž. Ale nebude nám to dělat, tady to otevřeme, trošku lagy. Ty, hlídač. Tak, dobrý. Druhá střední lékárnička, tak lékárniček tady máme dost. Tak, otevřeli jsme ho celou a možná jsme otevřeli ty celý tak pro všechny. Tak. Vypněte poplach. Sakra, ale kde? Tu musíme zas... Ty vole. A jojo, z Wakizashi to teď jde jinak. Teď to jde mnohem lépe. Ale na chuligány pořád ještě nemám. Ale jinak, nebo mám. Já myslím, že Wakizashi dokáže zabít i chuligána. Bez problému, no tak jenom s trošičku problémy. Ale já porazím prostě. Wow, ruka pryč. No. Odseknutí. Wakizashi je úžasné. Sakra.
všichni mi tady hází na zem, já to tak nenávidím. Tak který z nich to byl? Aha, už je to jenom jeden. Tak. Když je tady nakažený, dáme si rychle lékarničku. Ty, kolik jich tu je? Ještě jednu. Ty vole. Ještě, že máme fakt tu vakizashi. Ty vole. Já se nemůžu ani otočit, fakt. Můžu se aspoň prosím otočit? Mizím odsud. Fakt, tohle je moc. Tohle je expící doupě, fakt. Skoro máme nový level za chviličku. Tak, poplach vypnem, tak. Ty vole. Já za chvilku umřu, fakt. Já už jsem docela dlouho neumřel. Byla by škoda, kdybych teď umřel nad tímhle černochem zrovna. Ne, dobrý. Tyjo, ve vakizashi došla. Wow. Tak budeme používat brutální mačetu teď. Ještě, že máme takové dobré kombo zbraní. Sbírku mačet. Tak, tady. Nakonec je dobře, že jsme tu vakizashi hned nepoužili. Tak, už jde s náma. Jdem na to. A dneska, jako vždycky, tady mám s sebou doktora Pepra. Tak. Jdeme ho následovat. Snad nám pomůže, i když říká, že to je tvrdý šmej, tak nám snad pomůže i se zombíkami. Což by bylo skvělé. Jde i docela rychle, což konečně někdo. No, teď jsem to zakřik. No, jdeme. Já už jsem to tady poklidil. Nezastavujme se, no ty jsi jediný, kdo se zastavuje, ty vole. No, vidíte to? A, tady jsme zapomněli pobrat. Ne! Máme pořád naši brutální mačetu. Já už jsem to tady poklidil, všechny už jsem zabil. Tak, tady ještě... No, mohl bys mi s ním pomoct, ale... No, teď už ne. Jsem přímo za tebou. Jsi přede mnou. Kam to jde? No vidíš, teď už si ho tam mají pryč, tak mi aspoň pomož trošku. Ne, tohle nebudeme zabíjet. Zdrám, dobrý, jsme pryč, tady už je to cajk. To nejlepší bude si jim... Ty vole, je skoro po mně. Já mám půlku baru. Ty vole, je po mně! Wow! Já vím, proč jsem tohle šmejda prostě nenáviděl, protože... Je to hrozný zabiják prostě. Je to blázen. Co zase jsme tady? Na, to je snad joke, že? Prosím, že to je jenom špatný joke. Počkej, on už tam čeká. Dole, takže to je dobrý. Tak pojďme. On už je jakoby z té věznice pryč, takže to je dobře. Tak. Zápasí tady s ním pořád, jo. Tak pojďte. Ne! Ach jo. Ach, dobrý, tady se nám to naštěstí uložilo. Tak zabijem tohodle. Tyjo, to je tak debilní slabá mačeta. Vždyť to je brutální mačeta. To byla naše nejoblíbenější. Aha, to je chuligán, už to vysvětlí, tak to vysvětluje vše. To je tady ta, co to je? Tak si zatančil chviličku. A teď dělá jakože nic, a tamten by nám zase mohl pomoct, jako. Ty vole, já to kašlu. Já prostě proti chuligánům nic nenadělám, tu druhou ruku mu neuseknu prostě. A ty co? Ty pojď, ne? Pojď mi si jim trošku pomoct, jinak já fakt umřu. Tak ne, no. Takže budeme muset použít tohle. Do hlavy
Jo, takže do hlavy mu to bere méně. Sakra, ta brokovnice je tak na nic. Já mám nápad. Užij si molotov. Tak ne, no. Sakra, sakra, sakra. Jo, už jde po něm, dobrý. Jsi frajer? Necho, dobrý. Jo, chci mě v pekle. Musíme pryč od toho ohně. Ale tu tisícovku si o něj vezmem. Proč tu ležíš? Okej, jdeme, pojď už. Ach jo, takový moula ten Alvaro Sanchez. Tak pojďme, už jsme tady u tvých kamarádů. Dva energieťáky si vezmem. No, spíš se jich napijem. Tak. No, tak, už jsme skoro u nich. Ty to bude. Dobrý. Titus bude rád, přivedli jsme ho zpět. První věc, co chce udělat, když uteče z vězení, je si zapálit a... Ach jo. OK, takže teď si dáme... Peníze z prohledávání si zvětšíme. Tak. Tyjo, vždyť už jsem pro tebe teď udělal. Jej. First off, I need more firepower for my boys, so they ain't so fucking afraid of those things. What you brought ain't gonna do. We need you to get more. Upstairs, there's an armory, but it's crawling with those walking corpses. Takže zásoby olova, obtížnost opět vysoká, odměna 10 000 dost nějaký perlík. Bring back as many of those weapons and all the ammo you can carry. My boys will show you the way. I'll wait here with Moen and the ladies. Don't worry. And the ladies. They'll be safe with us. Unless you try and fuck me. Okay. Tak. Řík už jsem použil svůj bot, ne? No. Tady dám na nějaké kanabo, které se nám bude hodit. Počkat, kde je? Tady. Což se nám jako Xemovi by bude více hodit. Protože je na těžké zbraně. Takže si to vylepšíme. Ale už nemáme moc peněz. Nikdy jsem nečekal, že by nám došly peníze. Teď jsme jich měli dost, ale teď už to zase dochází. Úprava hřeb. To můžeme použít na tonfu, takže to nic. Tak. Máme lepší zbraň a myslím, že můžeme jít na to. Počkat, ovoce. Dobrý. Tak první jdeme, že nás tam zavedou jeho hoši, tak uvidíme. A potřebujeme získat víc palebné munice, aby nás už dostal konečně do bloku C. A pak bude chtít ještě určitě další věci a další. A nikdy se tam snad nedostaneme. Proč se tam nedostaneme sami? Ajajaj. Vyzkoušíme naši novou zbraň. The fuck? Nějaká slabá, ne? No. Tak za teď ji budeme používat, a jak neplýtváme vaky za šim. Tak, tu tma. Nebudeme je moc... ale jo, budeme je dost zabíjet. Tak, tu máš. Mně se zdá, že nějak rychle umírají, i když... Ty vole. No, necháme je tu. Se s nima poprat. Otevřeme dveře. Ne, na poprvé se nám to nepodařilo. Ty vole. Proč po nás střílí? Aha, tak to jsou naši nepřátelé. Tak jo, no. Sakra, kašleme na ně. Jak se tam s ním bojujou. Tak. Potřebujeme nějaké... Oh, Kevin. Tak, zkontrolujte situaci poblíž zbrojnice. Jsem Kevin. I thought I could be of some help. I've unlocked a few doors in my day, you know? But there's nothing I can do here. This lock's tamper-proof, man. And I need the master key. Only the senior guards have those.
So get the master key or you ain't getting in. OK. Sakra, zamčená zbrojnice, seberte hlavní klíč veliteli stráží, to bude něco zase. The senior guard should have the key. When all hell broke loose, he hid out in his office with three of his thugs. Ajajaj. The office is down that corridor. I'll stay here and fiddle with this fucker. Takže asi bude teď hodně střílení, protože určitě velitel čety nebude mít u sebe baseballovou pálku. Tyvo, tam už po nás střílí jeden. Sakra, musíme se schovat. Jo, dobrý no, to ubírá. Moc to neubírá. Sakra. No tak zabij ho. Tyjo, já to kašlu. Máme už jen 5 nábojů. Aha, a jenom s jedním jsem se trefil. Takže teď musíme udělat tohle. Tak pojď, kámo. Ne, tak. Výborně. Wow. Tak tolik kritických zásahů, nebo co to bylo. Dobrý, no. Takže si o něj vezmeme tohle. To už je něco, to už je jináčí škola, samopal. Ale na ty použijeme vakizashi. Tak, výborně. Wow, $1,800, to se teď bude hodit. Tak, a teď si vezmeme samopal. Tak. AK-47 for the win. Hledat magnet. Obušek. Nic, co by nám nabídli, co je tady. Slabý sekáček. Tak, jeden mrtvý, co dále. Ne, to byl asi ten velitel, že? Jo. Tak dej sem ten klíč. Wow, ten má ještě lepší pušku, nice. Univerzální klíč, to bychom měli. The fuck? Dobrý, už je po něm. Trošku jsem se olekl, on se znova obživil, nebo co asi má? Aha jo, on byl jako normální, pak jsme ho zabili, on se zmínil v zombíka. To možná dává smysl, no to je jedno, my jsme ho snad nekousli, ne? A my nejsme infikovaní. Tak, tady všechno sníme. Kytka sušenku a jdeme mu dát hned ten klíč, s kterým bychom se měli dostat do té zbrojnice. OK. Tak, teď asi... OK. Stačí, když projedou kartu a už to bude... Nice. What the fuck? Proč se ty dveře otevřely? Holy shit, if that double door opens, we are screwed. Dvojitý dveře, které dvojitý dveře tam ty? Sakra. Aha, já to tušil. Tak teď jich tady bude... Sakra, rychle nabíjej, rychleji. Uf, tak tak. To je ale moula, fakt. Jak nás chvál, otevře ty dvojitý dveře. Sakra, chuligan. Ten chuligan má životu. Poslední 3 náboje. Hasta la vista, chuligan. Anděl smrti. On vypadá dosa inteligentně, co dělá ve vězení. OK. Ale nic mu nedám. Tak. Wow, tolik nábojů, super. To se hodí. Tak, tady nabijeme. Wow, tolik zbytečných věcí. Tak, máme tu bednu a jdeme pryč. Tak, vrátíme se k tu týmu. Ty, já zapomínám úplně ty jména, to je fakt ta skleroza, to je hrozné. No nic, takže se zvrátíme k tu týmu. To je fakt můla, ale že otevřel ty dvojitý dveře, fakt. To bych ho smlátil. A kašleme na tady tyhle, jdeme rychle pryč. Sakra. Sakra, kudy, co tím máme vlastně udělat? Vezměte bednu z munici k Titovi, no.
Ale my tam teď jdeme nějakou jinou cestou asi. Sakra, mi začalo slzet oko. Nevím z čeho, ale to je jenom. No, to už se tam blížíme. Sakra, mi začalo šíleně štípat oko teď. Sakra, to asi znamená, že cítím podraz asi. No to je jedno, tak. Klabusíme s ním. To si jáš ze mě srandu. Devastující perlík, ne, to nechci. Tak, co pro nás ještě má? Třeba jídlo, když mají mý chlapy podrážděný. How about you go for the kitchen and bring us back some food, huh? Střední obtížnost, takže to nebude tak hrozné. Získejte jídlo z kuchyně, zabijte všechny nemrtvé v kuchyni a ve skladišti. OK, to by neměl být problém. Kafeteria. Next to the cafeteria. OK, jdeme na to. Vezmeme si fakizashi a jdeme to the cafeteria. Je blízko, takže by to neměl, takže to nebude nějaká zdlouhavá mise. Jenom zabijeme všechny zombáky, co tam jsou a hasta la vista, cafeteria. Tak, právě tady. A jdeme na to. Tak pojďte. Použijeme wakizashi nebo... Ne, na tyhle použijeme naše akáčko. Si tady napsáno puška, ale je to prostě akáčko. Klasické ruské. Tak pojďte no. Ach jo, ta bezmoc, když nemůžete nic dělat, to je hrozné, co? Tak, teď už chybí jenom tady tenhle. Bye bye. Ne, ještě žije. Tak. Aha, takže tohle byl teprve první místnost. Ještě jednou. Tak ještě jednou. Tak, výborně. Přebijeme. Tak pojďte. Ty, on už... On má trošku wallbang, ne? Trošku věděl wallbang, fakt hrozné. Už začínají cheatovat. Ty vole, ty vole. Tak, wakizashi time. Čas na wakizashi. A tady je chuligán. Tak pojď. Tu máš hit za 2300, jak se ti to líbí? A on dropl něco šíleného, trestající velká baseballová pálka. Je to lepší než tohle? Není. Tak. Pánvička. Budeme zabít pánvičkou, no dobrý. Ne, já nechci řemdych, já chci tohle. Tak, snad už budeme blízko, už cítím jídlo. Aha. OK, dobrý. Tak, teď už by nás tam mohl fakt odnést. Wow, to vypadá na dobrou pistoli. Vezmeme si místo týdle. Či kam spadla. Tak. To by bylo. Ty vole, dělá si ze mě srandu. Hej, on nikdy neskončí. You know, in case of a fucking riot, you should find some weapons there. All kinds of shit. Problematický. Hej, to je takový šmej ten Titus. So there's a fucking army of those things in there. Tell you what, you do this for me, and we'll let you through to block C. Velmi vysoká. Fuck this shit. No, ďáblu v labirint. Okay. OK, on to řekne tak v klidu na to, že to je velmi vysoká obtížnost, kolik je hodin. Dobrý, ještě chviličku můžeme natáčet. OK. Ach jo, já fakt musím dělat všechno. Tak, jdeme na to, dostaňte se do zbrojnice v bloku B. První bychom si ještě mohli opravit, ale ne, většinou všechno máme dobře opravený, to by nám mohlo stačit. Když je obtížnost velmi vysoká, já tam bude nějaká zrada prostě. Ach jo. Ne, máme jít dolů. Tak pojďme. Místo pekla. Ďábelský labirint. Tady jich bude, tyjo. Tady se dobře poexpíme, to vidím. Zatím nic. Nějak to spodezřel smrdí, ale.
Ajajo, už to začíná. Tak pojďte. Tak. Výborně, to by bylo. O, 2000, to se bude na opravy hodit, 300. Velmi bohatí ďáblové. Tak. Tady taky jeden. Dokud to nebudou... sakra, nějak rychle. Ne! Ty vole! Pojď ty šmejde! Huf! Starý dobrý kamarád. Starý dobrý kamarád sebevrah. Tak. Začíná skvělá hudba, slyšíte ji? Ty vole. Ty neotravuj. Ty bys měl teď radši hledat svoji hlavu. Tak, a ty, tady jsou ti rebelové. Já jim nic neubírám tou zbraní. Děláte si ze mě srandu? Ach jo, ty vole. Ještě jednu ránu, tak ty rychle vaky, ne. Brutální mačeta. A zdrám odsud. Uf, tyjo, tam to je peklo, fakt. Tam to je místnost, kterou vysral sám satan asi. Zdrám. Ne. Ne. A umřel jsem. Ale máme tady náboje v pušce, takže je můžeme dostat jich samopalem. Což se vyplatilo. Takže jsme neumřeli jen tak pro nic za nic. Dobrý. Přebijeme. Wow. Tak. Tak. 12 nábojů posledních. Na tam ty dva to možná bude stačit. Jo, super. Vezmeme si tuhle, ta je lepší. Náboje, super. $69, výborné číslo. Pot. Tak, teď použijem. Faky saši. Tak pojďte. Hodně štěstí s hledáním vašich končetin. Ach, já už ani nevím, co říkám, to tak zase bude tak dlouhý part. Tak pojď ještě ty. Super. Budu používat i každou zbraň, asi, která mi přijde pod ruku. Tyjo, tady tohle pistolka je pěkně na nic. Brutální mačeta. Tak, ještě jeden, good luck and have fun. Sakra. Tak, přebijeme. Chuligán, sebevrah. Tak, o jeden dole. Ne, serem na chuligána. Zbytečně bychom si plítvali na boje. Tak pojď ke mně. Pojď. Čau. Uf. Ne! Ty, on bere snad půlku života, ne? Tím odhozením. Šmejd jeden. Jo, přibližuj se ke mně, to bude nejlepší, no. Tak. Další chuligán, jo, super. Ale to, co máš? Tak. Pryč odsud. Sakra. Ne, paky zaši. Tak. Tady je nějaký jídelko. Ne, pořád jenom zbytečné zbraně. Oh. Tady to začíná být napínavé. A dost mrzuté, ale i. Blok cel B, už jsme tady, ale tady jich teď bude asi nejvíc. Tak, opravíme. Opravíme hlavně vakizaši. Tak a... To by stačilo. Oh, super, to je... Ne, do pistole, proč do pistole? Ty jo, to byl aim. Tak, 3 energieťáky, jeden, druhý. Tak a... Tak. A, najděte jinou cestu. Ach jo. Jo, super. To je fakt super. Najděte jinou cestu a... zrovna musíme jít tou, kde je tady milion zombí. Ty vol, já to kašlu. Já to prostě proběhnu. Tch.
Tak tohleto je fakt sídlo ďábla. Tohle je fakt sídlo ďábla, tyjo. Tady o ty se postarám. Ty vole, on, kdo to je, že to od, že odhazuje? Zdrhám. Ne, tady tohle, tady to prostě nemá smysl s nima bojovat. To je fakt moc nefér. Kašlem na to. I když za chvilku máme nový level. Ty vole, ne! Tak pojďte! Nesnáším tě a teď umřeš! Jo! On mě zabil, když jsem byl v zuřivosti! Wow, dobrý frája. No, tak to bylo zajímavé. Aha. Jak jsem se sem dostal? LOL. OK, takže mu nemám věřit, ty Titusovi. Takže tu jsou největší šmejdi z celého světa. Takže máme kašlat na Tituse a jít přes kanalizaci k němu, že Titus je terorista, ale on tam má moje kámošky u sebe. No, uvidíme. Tak. Sakra, nic nevidím. Vidíte něco? A jo, dobrý už. Tak. Ach jo, tady ještě slyším někoho. Pár šmejdů. Tak pojďte, přinášeči, jedni. Kašlu na ně, zdrhám. Nebudeme plýtvat ničím, že vím, že to budu potřebovat více. Ale dobrá věc je, že jsme umřeli a my jsme se oživili tam, kde jsem ještě nebyl a kam jsem musel dojít. Taková náhoda, OK. Takže musíme jít teď do bloku C přes kanalizaci, kde už se setkáme s Ryderem. S Ryder Whiteem. Tak. Běžte nahoru. Ne, ty, tak ještě se postarám o tyhle. Možná to už bude náš poslední souboj, protože tam to už možná bude konec, jak dojdem k Ryderovi, když to se mi nezdá. Tak. A jdeme nahoru. A tady už jsme možná v bloku C. Wow. Oh, what the fuck, opuští na koupelna, fuj. Jsme ho mohli kopnout sice, tam bylo to takový ten znak, že můžeme kopnout, ale fuj. Tolik mrtvol jsem ještě. Tak, je po něm. Fuj, to je hnus. Ale už jsme skoro u Rydera. Tady nic. A tady už na nás čekají Jin a Jerema. Promluvit si s Jeremou. A mob of prisoners attacked Titus and his men, and then the undead came, attracted by the screams. Moen spirited us away and traded his boat to Alvaro, so that he would tell us how to find you. He was helping us into a ventilation shaft when the dead got their hands on him, and he sacrificed himself so that we could get away. On umřel. There were too many. There was nothing we could do. They tore into him like Bob Marley umřel. Takže už víme, jak Bob Marley umřel. Ne. Ne, prosím, ne. Mluvene, prosím. Oh. Takže teď se o Titu se už nemusíme starat. Ani o Mluvena. Ach jo, bohužel. Ale byl to hrdina. Bez nich by se tyhle dvě slečny neodešly. Tak. Tak. Teď se znovu kanálky.
Dobrý. What the fuck? Lol. Hey. Wake up. To je ten, co podělal ty dveře, Kevin. What happened? The fucker gassed us. I heard you talking to White. I'm the one who helped you open the locks. We gotta get the hell out of here, like now. And how do we do that? Since Colonel, trust me, just fucked us. You had something he wanted. He came in here and took it right off you, like he knew just where to find it. The vaccine. Schmate. What the hell? Well, that's just great. Told you we couldn't trust. Ano, Sam by měl od začátku pravdu. Come on. There's a chopper on the roof. It's waiting for White. And if that asshole reaches it before we do, he's flying the fuck out of here and calling in the bombers. Thermonuclear annihilation, the whole goddamn island. We gotta catch him while we still have a chance. What chance is that? White's headed to the hospital. He's picking up his wife to take her to the chopper. Being she's out of her goddamn mind, that'll take some time. He's going through the left wing. Not so many infected, but that's the long way. So what's the short way? Take the elevator to the top, which takes you straight to the other wing of the hospital. It's riskier, but we can reach the roof faster. Only the badasses should take the elevator. Me and the rest will take the safer way and meet you at the top. Shake a leg for fuck's sake. Okay. Takže musíme jít teď výtahem do nemocničního křídla. A tam se možná utkáme s Whitem. Tam jde taky zachránit tu svoji manželku, píchnout jí tu vakcínu. Tak, půjdeme tudma. Sakra, už se blížíme ke konci. To je tak napínavé. Kašleme na zombie, tyjo, tady jich teď je. Kašleme na všechny. Na všechny a na všechno. Rychle otevírejte to. A zdrháme, nebudeme je teď zabíjet. To by bylo moc riskantní. Sakra, ale proč mi... No. On říkal, že výtah je pro ty největší drsňáky a my jsme drsňáci, takže... Ten výtah si asi vezme... Jo. To asi nebude výtah. Tak, nahoru. Musíme to už rychle projet, tak to máme za sebou. Ať toho Raidera už zastavíme. Ty, odkud se tu... The fuck? Wow, takže ty jsi rychlejší než já, jo? A Sam B měl vlastně od začátku pravdu, protože on říkal, že nemůžeme Raiderovi věřit. A měl celou dobu pravdu. Tak, opravíme si to rychle a jdeme. Nesmíme ztrácet ani vteřinu už. Wow, takže my musíme jít. My musíme jít teda pěšky do toho hlavního křídla nahoře. Do té nemocniční místnosti. To tady by se dobře expilo, ale teď bohužel... Máme jiné věci na práci. Ty o sebe vrah, ne. Nevybuchuj. Dobrý. Zatím se držíme dobře. Držíme se dobře. Tady to už bude snad konec, možná. Ne, tak ještě ne. Tak nahoru. Jo, tak jak napínavé. Tak v Matrixu. A už přestala ta dramatická hudba, už to není tak napínavé. Tak. Tohle vypadá kapitola 17. Tak 18. dokonce, takže to nemá 16 kapitol. Svět upadl v zapomnění. Tak, tady je střecha, tady to asi všechno skončí. Tady jsou rebelové ještě. Tak pojďte. Raiderovi nepomůžete. Raider umře a vy taky. Sakra. Možná já taky, ale až po vás. Já umřu na starý věk, protože Sam B, hned jak to tady skončí, tak si otevře rapperský klub a bude nejlepší rapper na světě, bude zpívat o tom, jak tady zabil zombíky. Tak, nová úroveň, rychle si ji dáme, nemůžeme ztrácet ani vteřinu, tady dáme si klidně tohle, to je jedno. Vždycky jsem byl o krok napřed, ne, Raidere, tentokrát jsme my o krok napřed. Vojáci armády. Tak, vezmeme si jich pušku. Tyjo, tady. Tak, ti mají zabijáckou nějak. Wow, něco. Takže to je zajímavé.
Tak, výborně. Už pomalu, ale jistě jsou všichni mrtví. Dáme si tuhle, v tu jsou ještě náboje. Tak, ještě někdo naživu? Už by měli být všichni mrtví. Wow. Tohle si vezmem. A Raider White, poslední boss. Tak, uvidíme, jestli ho zabijeme. Tak pojď, vylez. Sakra. Jo, tady najednou... Já ty si ze mě srandu. Zombíci, nemůžete být projednou na mojí straně a jít zabít Raidera. Ne, že by naběhli na Raidera, oni musí naběhnout na mě. Takže Raider je celou dobu vlastně šmejt, ne. Odkud se furt chodí? Aha, odtamať, už je vidím. Tak pojď. 3, 2, 1, teď! Haha, skvělé. Ne, tady ještě od ohně. Tak jdeme. Tady nabereme jídlo. Jaký zombík sem jde? Ne, dobrý. Tady, tak, máme plný životy, super. Ty vole. Pěstí ho dáme, jako za starých časů. Tak jo, tolik vzpomínek na začátek Dead Islandu. Tady to všechno skončí. Zabitím Raidera Whitea, ale sakra. První ho ještě zabít musíme. Asi bych neměl teď plýtvat střelný s municí. Chuligán, já bych se chtěl ještě předtím, než to skončí, setkat s Řezníkem. Ten mi tak chybí. Ten mi tak bude chybět asi nejvíc ze všech. Tak. Ne. Nesmíme umřít, dáme si rychle. Líný automatická puška, ano, líný. Rychle. Tak. Jo, uf. Proč tady míří na všechny, když nemá žádnou šanci už? Have to explain myself to you. Look, your wife is gone. Look at her. She ain't coming back. But you can still save Take us. Take one more step and you're dead. I have the cure, all right? The doctors in Sydney will make more. We'll send helicopters. We'll save everyone. With a nuclear bomb? Kevin told us the plan. You're gonna kill everyone. Maybe I should start with you. I have no choice here, right? This virus threatens the entire bloody world. Benoit is lost either way. It's easy to kill millions of faceless nobodies, isn't it? Stay back! They hardly seem human! Stop! But killing someone you love? It's not so easy, is it? Oh! Son of a bitch! Shit. Ah, to je šmejt! Zastřelte ho rychle! Proč už nestřílí? Seme, no tak. Ne. Čin je mrtvá. Parchant. A teď, co to vlastně je za vakcínu? Co to doktor West připravil? Da fuk! Co se to s ní stalo? Aha, zmutovaný. Super, takže pojď. Tyfo. Tak pojď. No tak. Umírej. To je poslední souboj. Poslední souboj proti nakaženému Raiderovi. Ještě, že jsme měli nabitou zuřivost. Už bude skoro po něm díky naší Vakizaši. Sakra, jsme skoro mrtví, ale... No tak. Pojď, Vakizaši, já ti věřím. Je po něm! Je po něm! $86, to bych... Z posledního bose, to je opravdu hodně. A je tu konec.
Whoa. He was right about one thing. Benoit is lost. If not him, then someone else will soon send a nuke with our name on it. The quicker we leave, the better. Officials, Benoit is still under quarantine. The sought-after vacation destination, popular with celebrities and wealthy tourists alike, was ironically originally a penal colony and still houses one of the strictest maximum security prisons in the world. It is home to many dangerous criminals and terrorists, including Karen, the infamous hacker for hire who has worked for everyone from Al-Qaeda to the Yakuza. Meanwhile, news of the lethal virus on the island has caused a worldwide panic. Some have claimed that the virus is only the first wave of a massive international terrorist attack, and that the intentions are global. Bernard Grin, spokesman for the Australian Defence Force, denies the claims. There's no basis for these ridiculous rumours. The entire island is under military quarantine, and the maximum security prison is completely secure. The hacker known as Karen and every other terrorist imprisoned there isn't going anywhere. Humanitarian aid is on its way, and you can be sure that the virus, or whatever it is, will not leave the island. The whole world anxiously watches what is happening in Benoit. For the moment, all flights in and out have been cancelled. Oh, shit, man, I can't believe we made it. At this point, I'll be goddamn glad to have all my old problems back. As long as the world is the way it used to be. It's not. And never will be. Trust me. Takže vypadá, že tady je konec našeho let's play na hru Dead Island, takže děkuji, že jste se dívali na tohle projektí celé hry a samozřejmě čekají vás ještě slíbené DLCčka. No a tohle by bylo teda pro teď asi všechno. Teď už nás nic nečeká, jedině za věčné titulky. Takže děkuji všem, že jste se dívali a těšte se teda na ty DLCčka. Doufám, že udělají Dead Island 2, protože takové hry jsou prostě zapotřebí. Takže díky a musíte se podívat odznova, že ano? Ne, dobrý. Takže ještě jednou děkuji, že jste sledovali a mějte se krásně. Čau.